Nejdříve počkejte na načtení mapy a pomocí tlačítka lupy vyhledejte místo, které vás zajímá, nebo pomocí tlačítka kompas najděte svou polohu. Posunem mapy se údaje automaticky aktualizují. Položka je nejčastěji ulice, významná budova, památný strom, zvonička a podobně. Ulice na Wikidatech zatím hodně převládají, ale pracujeme na tom, aby byla nabídka nenafocených objektů mnohem pestřejší. Červená kolečka jsou nenafocené Wikidata položky, ty vás zajímají nejvíce. Zelená kolečka jsou nafocené Wikidata položky, a modrá jsou fotografie s vlastními souřadnicemi uložené na Commons a žlutá kolečka jsou odkazy na články s vlastními souřadnicemi na Wikipedii. Najítím na ikonu listu papíru vpravo nahoře lze vypínat jednotlivé vrstvy.